Tamhle zašel z rychlostní skříní rovet, ale jede jak růz. Je to pejdej možná na to trošku přehlednit, ne? Na to zatočení tady, kdybych to chtěl. To tady plín snad. Tam jede zpátky, tu. Když tak si vám tak pofonu a napíšu to jedno a mě, jo? Jeď. Kurva, to má hodně velký náskup. Jedem! Kam? Ty budeš lamat. Co? Ty budeš lamat. Křáp! Macháte musel mazaný mořek tam někde trhnout, protože tady byl druhý mořek. Macháte nezdě jak stíhačka. V tom prvním kole. No, tady další hra už dětí. To je smůla, no. Thank you.
doma, no. Už víc nejedou, ne? Jdi. Tam to mám zavet. Pojede ještě druhý kolo. Já vím, a potřebuji dole. Navalil někde zadní nárost, kde ten lak poškrabanej. A po dlouhých poradách jsme se shodli, že ho diskvalifikovat nechci. Ale je to teda Čech z Čechy, já nevím teda, kde to takhle odsouhlasil, ale kde ho máme.